Léky na střevní potíže, na bolest nebo na rýmu a kašel. Ty by určitě neměly chybět v žádné cestovní lékárničce. Seženete je ale v lékárně. Ministerstvo zdravotnictví, lékaři ani lékárníci se na tom neshodnou. Léky máme a věřím, že jich bude dostatek. Jednáme s výrobci mimo Evropskou unii, tvrdí ministr Válek. Antibiotika jsou opravdu v dostatečné množství. Máme dostatek ostatních preparátů, není žádný lék, včetně toho onkologického preparátu. Praxe podle lékařů a lékárníků je ale jiná. Nebývají vždy dětské antibiotické suspenze, týká se to ospenu a amoxiklavu, s antibiotik občas není ani klacit. Výpadky zaznamenáváme u Coldrexu. Pokud je o obnovení dodávek u Endiaronu, tak až do konce roku by ty potíže měly přetrvávat. Z volně prodejných léků jsou to výpadky léku proti průjmu a kapky na léčbu alergické rýmy. A právě klíčový lék na cesty chybí. Zatím se ukazuje, že ten systém se nedaří stabilizovat. Nedostatek léků je v celé Evropě a potěšitelná zpráva je, že my na tom nejsme zdaleka nejhůř. Dá se určitě nahradit jinými podobnými léky, například Hydrasek, Ercefuril a podobně, takže dá se vždycky koupit něco místo něj jiného. A slova ministra o dostatku léků rozporuje i opozice. Těch léků chybí stále velké množství. Pan ministr neustále slibuje, slyšíme, jak to vyřeší, ale některá žádné řešení zatím nepřichází. I přes velkou kritiku ministr zdravotnictví stále tvrdí, že léky jsou. Jediné, co chybí a chybět bude, je typ antibiotického penicilinového syrupu pro děti. Výrobce výrobu ukončil. Monika Beránková, CNN Prima News. A situaci s nedostatkem některých léků teď ve vysílání okomentuje epidemiolog Roman Prymula. Pane profesore, přeji vám hezkou neděli. Dobrý den. A navažme prosím rovnou na slova ministra zdravotnictví Vlastimila Válka, který tvrdí, že jediné, co chybí, jak jsme slyšeli, je ten antibiotický penicilinový syrup pro děti. Jak to ale vidíte vy? Jaká je ta situace? Já si myslím, že ta situace je výrazně horší a ono to je dáno také tím, že je tady poměrně nerovnoměrné zásobení jednotlivých lékáren a v řadě míst ty nedostatky se dotýkají dalších preparátů, jako je třeba Endiaron, už to v té reportáži odeznělo a jsou tady výpadky různých preparátů a s tím se samozřejmě musíme potýkat a nezdá se, že by se ta situace v čase nějakým způsobem příliš lepšila. Jaké byste tedy k těm chybějícím lékům doporučil alternativy a v čem by měli být pacienti ostražití? Tak pacient by měl zejména konzultovat se svým lékařem, jaký preparát mu bude předepsán, protože lékaři mají možnost konzultovat s lékárnami, co je a co není a je to primárně jejich zodpovědnost, aby ten alternativní preparát byl dostatečně účinný a aby se dal takto použít, protože my se musíme samozřejmě vyvarovat různým vlivům negativním, jako je otázka rezistencí a podobně a měli bychom opravdu poměrně uvážlivě postupovat, jak z tohoto problému ven. Do jaké míry se pak dá v současnosti spoléhat na to, že třeba chybějící léky zakoupíme v zahraničí? Dá se říci, kde je ta situace složitější, anebo je zkrátka všude podobně špatná? Ono je paradoxní, že v zemích Evropy ta situace je špatná podobně, ale když člověk vyjede třeba do Egypta, tak tam mám zpětnou vazbu, že některé léky naopak koupit lze, které u nás nejsou. To znamená, je třeba zjistit situaci, která tam je a pokud se chystáme na nějaké cesty, tak bychom se měli připravit zejména v oblasti léků, které dlouhodobě používáme a měli bychom počítat s tím, že je v zahraničí, nemusíme aktuálně sehnat a proto bychom měli být vybaveni, abychom tu dovolenou strávili v relativním klidu, že budeme mít na cestu ty preparáty, které potřebujeme. Kdybychom to tedy ještě na závěr hezky shrnuli, to naše dovolenkové téma, tak pokud se už někdo teď chystá na dovolenou, jaké léky, jaké doplňky by určitě v lékárničce neměly chybět? Co je nezbytností? Já si nemyslím, že bychom sebou měli vozit celý další kufr léků, to je skutečně zbytečné, ale určitě musíme mít všechny léky, které pravidelně bereme a pak bychom měli počítat s tím, co se v zahraničí může stát a to, co je nejpravděpodobnější, to jsou různá střevní onemocnění, protože přijíždíme do oblasti, kde vlastně neznáme tu bakteriální flóru, která nás může nakazit a proto bychom s tím měli počítat, pokud neseženeme
vyženeme zmíněný Endiaron, tak bychom měli mít minimálně sebou smektu nebo klasické černé uhlí, jako je Carbsorb a podobně. Měli bychom počítat s tím, že tam můžeme dostat nějakou alergickou reakci, pokud jsme alergici, měli bychom být vybaveni antihistaminiky, ať to je otázka třeba Zyrteku nebo Fenestilu na tu dovolenou, a může se stát, a je to pravděpodobné, že se tam můžeme popálit, asi nemá smysl, nebo když vezmeme otázku slunečního záření, a tady je dobré být na to také připraveni, ale asi nemá smysl vozit ty přípravky sebou, kromě opalovacích krémů. Na místě se dají koupit látky, které v podstatě nás nějakým způsobem potom léčí, jako je pantenol nebo aloe vera v těch koncentrovaných přípravcích, a to je samozřejmě zásadní. Pokud trpíme bolestmi hlavy, tak bychom měli mít minimálně nějaký paralén, případně jiné preparáty, a to jsou skutečně ty základní. Určitě sebou nebereme nějaká antibiotika, ta by měla být skutečně na předpis a měla by reagovat na konkrétní situaci. Tolik komentář epidemiologa Romana Primuly. Pane profesore, děkujeme a přejeme hezký zbytek víkendu. Děkuji za pozvání. Naschledanou.